Ahoj, tady Patrik Nahe, vítám vás dalšího ráno a dneska už je to rok, od kdy jsme natáčeli první video průzkumu, kolik lidí půjdeš správnou cestou z východu z metra. Teď se metry opět a zkusíme zase ten průzkum na stejné zastávce metra, a to Křižíkova. No a jak to tam bude vypadat, bude to lepší nebo horší, nebo to bude tak stejný, no tak to uvidíte v dnešní videu. To co třeba takový 10 lajků, no to byste mohli dát. No a my jdeme na to, dej odběr. No sami jste viděli, že je to furt stejný. Všichni to furt nechápou. Lidi, choďte správně. No a teď jste viděli příběh, záznam toho, jak to bylo. No a teď si to pojďme ještě shrnout. Takže jdeme na shrnutí. Když si to shrneme, no tak začneme tím lehčím. Ty, co prošli správně. A těch bylo o dva míně jak minule. Takže dva. No a teď si mi zahřeje mozek, protože spočítám ty, který prošli špatně. Dejte mi chvilku. No po hodně dlouhém počítání jsem zjistil, že 26 z 28 lidí šlo špatně. Hodně, jakože fakt hodně. Takže to vychází, že jen 7% z celkového počtu lidí prošlo správně. No, to je celkem bída. No, to je konec tohoto videa, dejte like, dejte odběr, snažíme se dosáhnout 1 000 odběratel, no a u dalšího videa zase, čau!